zabývat hlavolamům v lahvích, tak mám pro vás jednu informaci, kterou budeme rádi, když ji třeba zveřejníte. My nějakým způsobem spolupracujeme nejen prostřednictvím registrace případného rekordu, ale i se snažíme tu akci podpořit na záležitosti, která se nazývá Česko jde spolu na piknik. Ta akce se koná 1. srpna, to znamená tuhle neděli. Prapůvod je v Teplicích, kde my máme člověka, který kdysi uplet nejdelší pomlásku, jmenuje se Robert Sauer. A to je člověk, který založil jakýsi dobrovolnický nebo komunitní centrum, který ze začátku fungovalo i bez nějaký identity právní, jenom z dobrý vůle. Jmenuje se to Spolu proti samotě. A smysl je v tom, že oni vlastně, protože měli sousedku, která byla sama v bytě a už stařička, a oni občas přinesli nákup a pak se s ní dali do řeči a potom ji vzali sebou někam do parku a ona začala ožívat, tak tuhle tu snahu jednu jedinou svojí se snažili dostat mezi další lidi. A vzniklo z toho v těch Teplicích vlastně takové sdružení nadšenců, kteří se o tyhle ty lidi, kteří zůstávají v samotě, snaží starat. Teď samozřejmě s tou koronou to bylo složitější, ale oni si loni vymysleli to, jak by aspoň ten první krok mohli dostat do nějakého celorepublikového povědomí. A to jsou ty pikniky. Takže v Teplicích se konají sice každý měsíc pikniky, ale na neděli, která je nejbližší 30. červenci, což je Mezinárodní den přátelství, tak oni už loni, letos znova a chtějí v tom pokračovat, vyhlašují tuhle tu akci, která vlastně spočívá v tom, že dají-li se lidi dohromady, vemou deku, něco dobrýho k jídlu a aspoň 2 hodiny v průběhu té neděle posedějí, tak ten piknik by měl vést k tomu, že třeba to někdy zopakujou a třeba se najde někdo, kdo se bude chtět s těma lidma, kteří zůstávají v samotě, prostě potkávat a tím jako přispět k nějaké lepší kvalitě toho jejich života. Takže všechno je na adrese, nebo když se dá do vyhledávače Česko jde spolu na piknik, tak tam jsou veškeré informace. Je potřeba se zaregistrovat a to do 31. července, aby to mohlo být součástí toho rekordu, i když to je jenom podružná záležitost. Loni to bylo tak, že ty pikniky se děly na 49 místech v republice a asi bez 5 lidí se jich zúčastnilo 1000 zájemců. A byl to vlastně první krok, takže to uvidíme, jak to všechno bude pokračovat, ale říkám znova, nejde o ty čísla. Tady je k tomu informace a potom si můžete vidět.